Tak když za půl hodiny to jdeme na Šízek. Šikovnej. Doufám, že pojedou ještě jednou. Tak a z vrchu číha na Pepína, ten je teď na polně a pak ho zase natočím. Nahoře svítěvá zelená bunda a svítěvá vestička. Tam jede za svítěvou vestičkou jede Pepa a toto je náš taťka. Jak mu to jde? Už po 9 letech na lyžách. Super. No a Pepíno za ním. A Pepíno jde za tátou. Anzíku, zpátečku sem. Krása. Jsi na teď? Jel, já jsem tě viděla. Hele, Honza chce lyžovat, počkej, domluvíme se. Kde? Honza chce jezdit. Jak chce jezdit? Čau, ty jsi tady. Si myslím teda, že to jsou oni. Ano, Honzův styl, nevím, jestli se nám sednout nebo lehnout. A Peťa, Barbína, sněhu. A je výborně. Tak teď už se rozhodl, že si chce lehnout. Teď si jde sednout. Ne, zatím stále leží. Sednout a stát. Všechny fáze lyžařského výcviku. Já bych to už dneska nechal. Tak ještě jednou a my počkáme teda v autě, jo? Čau. Tak je po lyžování, tak každý dělá, co chce. Tak. Pepa, tady dolů je kameny. Pepo, dobrý? Jsi spokojený? Našel jsi něco důležitýho? Pepo, našel jsi něco důležitýho? Výborně. Hele, bacha, tamhle jsou jenom střepy, abyste viděl, tam v tom kýbli, jo, bílým, bacha na to. Tam, jo, tak tam nechoď, jasně. Jo, o tom jsem zříznul. Tak dolů jí dál.